volat se na náš telefon 54 35 34. Ta otázka zněla, který český básník, dramatik a překladatel se vlastním jménem jmenuje Emil Frída. A já už tady mám na lince pana profesora. Dobrý večer, pane profesore. Dobrý večer, tady profesor Venček Vodák. Dobrý den, pane profesore Vodáku. Já jediný, co jsem se o vás dověděl tady od asistentky Dany, že jste profesor. Čeho jste profesor? Češtiny. A no. Taky hudební výchovy. Češtiny a hudební výchovy, tak to myslím vůbec... Jej, tak teď se nám tam někdo, pane profesore, dostal. Prvím? Tak já se vás... Já vás slyším. Já vás taky. V rádu taky. Jo, tak jo, já vás v rádu neslyším, já vás slyším takhle. Já myslím, že je úplně zbytečné se vás ptát tedy, kdo... Kdybyste mě zopakoval otázku. Který český básník a dramatik a překladatel se jmenoval vlastním jménem, tedy vlastním jménem se jmenoval Emil Frída, ale jako co ho známe? Petr Bezruč. Ne, ne. Ne? Ne, ne, pane profesore češtiny, který český básník, dramatik a překladatel se vlastním jménem jmenuje Emil Frída? Opravdu to nedáme dohromady? Haló? Haló? No? Jo? Který český básník, dramatik a překladatel se vlastním jménem jmenuje Emil Frída? Překladatel, jo, to Bezruč byl jenom básník. Aha, no ten, já myslím, že ten Emil Frída by už to samo o sobě mělo být úplně jasné. Jestli byl překladatel navíc nebo nebyl, to už... Pane profesore! Haha, nedáme to dohromady? No, tak už myslím, že mě plně vynechápte, já jsem byl dlouho v zahraničí. Aha, dlouho jste byl v zahraničí, no jo, tak to zřejmě neovlivnilo, ale to, že český básník a dramatik, který se, takže to byl Jaroslav Vrchlický, nic vám to neříká? Jaroslav Vrchlický? No jo. No tak to je můj nejlepší... tedy Jaroslav Vrchlický, Jaroslav Seifert, měli nejlepší básníci, ale... Že se jmenoval Emil Frída, jste nevěděl. To mě temno v hlavě. Ježiš, to mě mrzí, pane profesore. Ještě učíte? Už asi ne. Ne, já už mám jen na 60 roku. Aha. Tak dáme dohromady aspoň, co pan Jaroslav Vrchlický napsal? No tak říkal jste, že to je váš nejoblíbenější? Jo, no tak... Jo, taky. Tak ještě Okna v bouři třeba. Ani no si tak nes... já to básnické dílo... Jo. Náhodou nespomenete si alespoň na muzikál, který vlastně na film, nebo na dílo, které bylo sfilmováno jako muzikál? Jako muzikál? Ano. Noc na Karlštejně nic vám neříká? Noc na Karlštejně. Výborně, tak nakonec to dáme dohromady. Fajn, tak jo, takže my vám, bohužel vlastně neposíláme tričko, bohužel jsme to nedali dohromady. Jo, tak já možná, odkud voláte? Z Prahy 3 ze Jižkova. Ano, a už jste... Já jsem tu 3 měsíce... Ano. Ne, 3 týdny po 25 letech exilu policistům zahraničí. Aha. Tak jak se říká, dostávám do toho českého prostředí znova. No? Tak jo, já jsem rád, že vám Frekvence 1 může být nápomocna k tomu, abyste se dostal znova do českého prostředí, tedy i k panu Vrchlickému, který úplně jasně k tomu českému prostředí patří. Fajn, přejeme vám hezký večer.